Ahoj lidi! Vítám vás u mého nového dílu nebo videa na Tomb Raider. Tohle je série kompilace nejrůznějších levelů. A teď tu mám level, který se jmenuje Venice. Jo, ano, vracíme se zpátky do Venic. To je nádherný. Jinak omlouvám se za minulý video, že tam zase nebyl můj komentář. No, prostě komentování hry. Jak prostě vždycky zapomenu u nějakého videa. No, ale tak zvykat se musí na všechno a já právě po každý nechci komentovat tu hru, tak někdy prostě to vynechám, no. A udělám video bez komentování. Pro mě je to tak lepší. Hry bez komentování. Jinak, tohle video, nebo tenhle level, je taky pěkný. To teď nevím, jestli jsem tam něco viděl. Aha. Už jde. No. No. Tak, jenom jeden. Ta textura blbá. Jo, tady ten level jsem hrál a ta textura mě docela štve, ty malý lékárničky. Dole vpravo. V pravým rohu dole. To mě úplně štve, takže nejde tady vidět normálně. Ale otáčí se tam. To je nejdůležitější. Small medipack. Já si to tady uložím. Jinak tenhle level je docela pěkný. Tyjo. Že? On se nemohl jít, nebo co? Tak to je fakt blázen. Ale už tady to máme. Tak, tohle máme hotový. Teď bychom měli jít kam? Už je tady máme. Ještě jeden. Ještě jeden tady má být, ne? Už je tady. Oni mě vždycky takhle vybavne, ty logo, úplně seleknu. Takže, my jsme tady teď. Myš, krysa. Hop, už není. Počkej. Já jsem zase zkoušel reproduktory toho střílení, protože je to dost hlasitý. Takže počkej, my se máme dostat tam nahoru, ale tyjo, tady není žádný tlačítko, protože tam jsou dveře, no. Počkat, tady není, tak bude na druhé straně. Yes. No a hrajeme zase zpátky ve Venicích. Těchhle videí bude docela spousta s Venicema. Už jedno jsem dal na YouTube, jedno video. Return to Venice, nebo Return to Italy. A to je taky vlastně z okolí Venic. Takže jo. Takže my jsme tady. Počkat, kam? Jo, tam. Tam se máme dostat. Tohle je takovej kratičkej level zase, jako vždycky. Minulej level byl s jménem Sagrach. Nebo Sagvarach. Prostě Sahara, no. A bylo to trošku delší video. Tak jo.
my jsme se tady o ně postarali. Úplně o všechny. Ještě tady něco není? Není? Tady něco není? Není? Takže nic tady není, jo? Nic tady není. Nic tady není. Opravdu nic. No, opravdu nic. Tak jo. Jo, tady ještě broky. Náboje do brokárny. Si sebereme. A jo, ještě jsem chtěl říct. Minulej level byl hodně dlouhý. Na dvě části jsem to zahrál, takže jsem říkal, tak do hodiny by to mohlo být dohraný. Hop! To se nám nějak nepovedlo. Jinak tady to je taky docela dobrý level, ale je hodně krátký a už natáčím jenom 6 minut. Takže se hodně nezdržím. A tyjo, tady je to tak pěkný. A ty hodiny se mi líbí, takový jednotvárný. Prostě takový na stěně takový placatý, žádný tvar to nemá. Hop! Kdyby tady šli dělat prsa, jako ty, ten plavecký styl. Jinak, tenhle level docela dobrý, no. Až na to, že je dost krátký, ale tyhle levely mě všechny baví. Takže pokud, teď se s váma rozlučím, pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád za lajky. Au. Za lajky, komenty, popřípadě vaše sdílení a odběry. Budu hodně rád. A tak, ještě se podíváme tady takhle na to okolí. Tak jo. Takže pokud se vám video líbilo, lajky, komenty, potěší mě sdílení, odběry a u dalšího videa zase příště. Tak jo a čau čau.